Vážená porota, milí posluchači, mé jméno je Jana Lacinová, studuji na Gymnáziu Pardubice Mozartova a pocházím z Pardubického kraje. Má práce nese název Nastavení mysli a motivace nejen do sportu a spadá pod obor číslo 14. Tato práce se zaměřuje na zkoumání dvou aspektů, které mají základní vliv na úspěch, nastavení mysli a motivace. Teď zkoumá, zda tyto aspekty odlišují u sportovců a nesportovců a zda se jedná o nějakou rozličnost v úspěšnosti. Teoretická část je rozdělena na 2 kapitoly, nastavení mysli a motivace. Nyní se na to témata podíváme z větší blízkosti. Nastavení mysli je z velké části ovlivněno determinací, kterou dělíme na biologickou, psychickou a sociální. Biologická determinace je na rozdíl od těch 2 ostatních vrozená a přenášená prostřednictvím genů. Psychická a sociální determinace jsou nabité v průběhu života, například sociální determinace je výsledkem procesu socializace. Nastavení mysli dělíme na 2 typy, růstové a fixní. Jedinci růstového nastavení mysli vycházejí z přesvědčení, že své schopnosti lze zlepšovat usilovným studiem a tréninkem. Tyto jedince baví učit se novým dovednostem, rádi přijímají výzvy. Naopak, jedinci fixního nastavení mysli mají potřebu utvrzovat se ve svých schopnostech či inteligenci. Je pro ně mnohdy lehké překonat svou dosavadní úroveň a ve strachu z neúspěchu se vyhýbají výzvám. Svůj úspěch mohou vnímat jako potvrzení vlastní nadřazenosti a neúspěch jako známku slabosti. S tématem nastavení mysli je úzce spojen téma locus of control. Jedná se o domnělou míru, kterou jedinci přisuzují událostem, které se jim dějí v životě. Dělíme je na jedince interního a externího locus of control. Jedinci interního locus of control vnímají svůj úspěch jako neúspěch, či neúspěch jako výsledek vlastních schopností a úsilí. Naopak jedinci externího locus of control tyto aspekty vnímají jako důsledek vnějších faktorů. V této kapitole se věnujeme též nastavení mysli sportovců, způsoby, jakými nastavení mysli ovlivňuje výkon, též jakými způsoby přistupují jedinci k prohře a je zde též zkoumán asymptotický efekt, což je pojem popisující stav nespokojenosti, doprovázený snahou o dosažení něčeho nemožného či něčeho, co je nad naše síly. V další kapitole téma motivace se zabýváme potřebami. Veškeré chování člověka je podmíněno podněty, které vedou člověka k určité činnosti. Přesně toto nazýváme potřebami, které dělíme na biologické a psychosociální. Toto si můžeme demonstrovat na této Maslowově pyramidě potřeb, která je hierarchického uspořádání. Její základ tvoří základní biologické nebo fyziologické potřeby, které je potřeba uspokojit primárně. Tudíž předtím, než uspokojíme ty další, sekundární, psychosociální potřeby, které mají podobu bezpečí či uznání nebo lásky a přijetí. Základní fyziologické potřeby mohou mít například podobu potřeby přijímat potravu či spánku. Dále se zabýváme zónami. Jedná se o stavy, které vznikají jako odezva na okolní dění a vyústí v různé úrovně lidského prožívání. Obě je můžeme demonstrovat na tomto obrázku. Dělíme je na zónu komfortu, učení a zónu stresu. V zóně komfortu se jedinec pohybuje v rámci svých schopností a vědomostí, ale pozitivní dopady na naše bytí má pobyt v této zóně jen v krátkodobém intervalu. Po výstupu ze zóny komfortu vstupuje jedinec do zóny učení. V ní dochází k neustálému rozvoji. Ovšem, po výstupu ze zóny učení se jedinec dostává do zóny stresu nebo diskomfortu a dlouhodobý pobyt v této zóně je pro člověka nezdravý a mohl by mít vážné dopady na fyzické i psychické zdraví. V této kapitole se teď zabýváme emoční vazbou a stavem flow, což můžeme volně přeložit jako stav plynutí, který zažíváme především ve sportu. A též, jak se tyto aspekty ovlivňují úspěch. Poslední kapitola motivace je zaměřena na náročné životní situace. Zkoumáme zde, v jaké míře úzkost ovlivňuje úspěch
poté způsob, jakými se jedinci vypořádávají s náročnými životními situacemi neboli frustrační mechanismy, a je zde též zkoumán Borough syndrom, který můžeme volně přeložit jako syndrom vynudění, což se stává velkým problémem u vrcholových sportovců a důvodem, proč mnozí z nich se daným sportem skončí. Dále přicházíme do praktické částky. Na obrázku můžeme vidět, jakou formou probíhala většina dotazníkového šetření. Jsou zde tvrzení a jedinec měl odpovědět, v jaké míře s nimi souhlasí a nesouhlasí. Sběr dat probíhal tedy formou dotazníkového šetření, jak jsem již zmínila, které obsahovalo 63 otázek. Dotazníkové šetření bylo spuštěno na počátku roku 2024 a probíhalo zhruba po dobu 1 měsíce. Dotazník obsahoval sekce na demografii, prospěch ve škole, otázky na tématiku sportu, zda se jedinci nějakému sportu věnují či ne, míra, a poté měli rozhodnout, v jaké míře souhlasí či nesouhlasí s danými tvrzeními, jak jste se mohli vidět na předchozím obrázku. Zaměřila jsem se na populaci ve věkové kategorii 13 až 31 let z České republiky. Celkem se do výzkumu zapojilo 239 účastníků, avšak kompletní testování dokončilo pouze 133 účastníků. Z otázek jsme mohli vypozorovat, zda jsou jedinci růstového či fixního nastavení mysli, poté typ locusů kontrol, poté v jaké míře přijímají zodpovědnost za vlastní well-being a též zda jejich úspěšnost odpovídá cílům, které se vytyčily. Na tomto slajdu můžeme vidět tabulku neparametrického testu podle toho, zda se jedinci věnují či nevěnují nějaké sportovní aktivitě. Většina odpovědí vyšla nesignifikantně, ovšem téma flow vyšlo signifikantně, o čem si povíme něco na dalším slajdu. Díky tomuto grafu můžeme vypozorovat, že jedinci, kteří se věnují nějaké sportovní aktivitě, mají intenzivnější prožívání stavu flow na rozdíl od jedinců, kteří se sportovní aktivitě nevěnují. Z tohoto grafu vyplývá, že čím více fixního nastavení jedinec je, tím méně intenzivní prožitek stavu flow zažívá. Na tomto slajdu můžeme vidět graf, podle kterého lidé s fixnějším nastavením mysli tíhnou spíše k externímu locusu kontrol, zatímco lidé s růstovým nastavením připisují svoje úspěchy i pochybení spíše sami sobě a nikoli náhodě činným lidem, tudíž jsou interního locusu kontrol. Tento graf zobrazuje, že lidé s růstovým nastavením mysli zakládají svoji úspěšnost, svoji vlastní spokojenost spíše na vlastních hodnotách a osobně vnímaných pozitivech, než na kritice okolí. Tak v závěru bych chtěla říct, že na otázku, zda existuje statisticky významný rozdíl v úspěšnosti mezi sportovci a nesportovci, je nutno odpovědět negativně. Je možné, že k záporné odpovědi přispěl malý vzorek respondentů daný nedokončením průzkumu. V případě navazujícího výzkumu by tedy bylo příhodné ošetřit dotazník zkrácením několikého méně funkčních částí. Ovšem díky danému počtu respondentů zkoumaných prostřednictvím dotazníkového šetření bylo zjištěno, že sportovci se v porovnání s nesportovci vyznačují větší schopností prožívat stav flow. Dále, že v porovnání s fixně smýšlejícími jedinci lidé růstového nastavení mysli mají lepší předpoklady pro efektivnější vyrovnávání se s náročnými životními situacemi na základě wellbeingu. A též jsme dospěli k překvapivému výsledku v rozdílech ve školních výsledcích na základě pohlaví, a to, že ženy dosahují lepších výsledků v porovnání s muži. Ovšem, tento výsledek lze vyvodit pouze z toho nepoměru v počtu žen a mužů. Na základě této slajdy bych chtěla rozšířit povědomí o stavech mysli prostřednictvím této práce se podělit s jeho prospěšností. Děkuji za pozornost a zde jsou tady obrázky.